Ahoj, já jsem Míša a dnes máme super hosta, je to Herman, tak ahoj Hermane. Ahoj Míšo. Jak se máš? Mám si dobře. Děkuji za pozvání na rozhovor. Není zač. Tak Hermane, kdo jsi? Řekni nám, kdo jsi, odkud jsi a co rád děláš? Jaké máš koníčky? Já jsem Rakušan, to znamená, že já bydlím v Rakousku a narodil jsem v Rakousku a teď bydlím nedaleko do Vídně. Manželku se syny a jak to dělám, jsem programátor, pracuji ve firmu ve Vídni. Jeden koníček je jsou jazyky, jak čeština. Rád mám hudbu taky. A hraješ na nějaký hudební nástroj, když máš rád hudbu? Ano, já hraju na basu. To je bas. Super. Hraju kontrabas. Hraju na kontrabas. Taky trochu můžu hrát na kytaru. Jako dítě hrál jsem na housle, ale to se mi nelíbí moc. Je to moc těžké hrát na housle. Je těžké hrát na housle, ale neměl jsem lidi, s kterým mohl hrát. Ano. Rozumím. Tak a tvůj koníček je určitě i čeština. Jak ano. Dlouho a proč se učíš česky? Učím se česky, protože je zajímavé pro mě. Jazyky jsou zajímavé pro mě. A čeština je zajímavé, proč Česká republika je sousední země. Často byl jsem v České republice a na budoucnosti taky chci tam cestovat. Navíc je první slovanský jazyk, který si učím. To je apročné. hodně lidí se učí italštinu například, čeština. Ale není to moc typické v Rakousku, že se lidé učí česky, co říká tvoje rodina a tvoji kamarádi na to, že se učíš česky. Jak reagují? Já vím, že není typicky, jak reagují. Isolde, moje manželka, řekla, že je praktické, když máme dovolenou v České republice. A moji syny, jeden syn mi řekl, že je zajímavý a je to cool. A další syn nevadí. Okay. pro kamarády je zajímavé, ale je
je ne, jak si řekla, není typicky, když lidi si učí italštinu, to je normální, ale pro něj je zajímavé. Taky je pro bratr. Uh-huh. A ty jsi říkal, že už jsi byl v České republice, kde konkrétně jsi byl? Jaká místa jsi navštívil? Navštívil jsem, byl jsem v Praze dvakrát. Poprvé byl roku 1992 a po druhé byl roku 2014. Byl jsem v České Krumlově a třikrát navštívil jsem Znojma. Uh-huh. To je blízko, že? Je blízko, a... je blízko, ano. Je, uh-huh. je, může, může, jel jsem na kole s kamarády po srpnu 2020 tam na kole. Uh-huh. A kam chceš jet v budoucnosti? Kam by ses chtěl podívat v České republice? Například Brno je zajímavé, uh-huh. protože k narození nám dostával jsem dárek, to je výlet do Brna a taky do Bratislava. Uh-huh. A taky jsem vím možná Čebíč, takže o tom jsem četl na knihu. Uh-huh. Knihu. Všechno je pro mě všechno nebo hodně míst jsou zajímavé pro mě, protože neznám takové míst v České republice. Uh-huh. A v Rakousku jsou známí nějací Češi, nějací slavní Češi? Kdo je známý v Rakousku z naší republiky? V Rakousku jsou například skladatel Antonín Dvořák je moc známý, je slavný. Uh-huh. Navíc Václav Havel je určitě, Václav Havel byl moc slavný po revoluce. Uh-huh. Taky námi pro lidi mého věku je Karel Schwarzenberg. Pantau. Otto Šimánek, já myslím. Ano, spisovateli je s námi spisovateli jsou Pavel Kohut a Milan Kundera. Uh-huh. A Pantau byl populární pohádka v televizi, když jsi byl malý? Když jsem byl malý, Pantau byl populární, ano. Teď už není. Teď
Ja myslím, moji syni ne znají mantau, ale lidi mého věku znají. Mm-hmm. Tak a ještě mám poslední otázku. Když Čech přijede do Vídně a nechce být jenom v centru, kde je hodně turistů, je nějaké zajímavé místo, které bys doporučil navštívit, kde ty to máš rád? Doporučuju, že jsou zajímavé okrosky, jsou druhý okrosek je zajímavý a okrosky kolem centra, středu. So, druhý okrosek sedmý a osmý okrosek, protože mají taky mají starší dům. Druhý okrosek byl a teď je Šivotský okrsek. Židovský okrsek. Aha, aha. Tak, Hermane, děkujeme moc za tipy. A ještě mě napadla jedna otázka. Pomáhá ti němčina, když se učíš česky? Nebo ti nepomáhá němčina? Protože některá slova jsou podobná česky a německy, tak pomáhá ti trochu němčina, když se učíš česky? Je zajímavé, že máme podobný slov, ale nepomáhá mi moc, protože nevím, když jsou je podobný slov je dobře nebo ne, není dobře. Například dobře například je gesicht, to znamená u nás gesicht je normální obličej, není ošklivé obličej, ale krigel je krigel, ok, krigel je stejné. Krigel je krigel, ano, ale bohužel nepomáhá moc. Musím zapamatovat, co je podobné a co je stejné. Ano. Rozumím. Jasně. Tak, Hermane, děkujeme moc, že jsi s námi pro Clouček udělal rozhovor a jsme rádi, že se díváš na Clouček a že ti pomáhá v češtině. Tak měj se hezky, zdravím do Rakouska a ahoj. Děkuji moc a taky děkuji a měj se hezky a čau. Ahoj. Ahoj.